předposlední dvojicí v rozeskakování do 60 cm je Kristina Grinwaldová na Lady Forever. Připraví se poslední Aneška Šemková na Jiskře. Kristina Grinwaldová a Lady Forever startující za jezdecký klub Nová Ves mají zvoněnou. A tu překážky potřebujeme. Dvojice nám dokončila v čase 41:16. Už v podstatě tu překážku nám poslední dvojicí rozeskakování Aneška Šemková.